Osobní vlak číslo 9871 společnosti České dráhy Rýzí S5 ze směru Kladno-Ostrovec přijede na kolej číslo 3 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Bubny-Vltavská, pravidelný odjezd 17:08. Žádáme se, aby připojili společnosti balíce obrovské bezpečí. Stanice Praha Dejnice, osobní vlak číslo 9871, společnosti České dráhy, Rýzí S5 ze směru Kladno-Ostrovec, přijel na koleji číslo 3 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Bubny-Vltavská, pravidelný odjezd 17:08. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 1224 Lány, společnosti České dráhy, Rychlí R24 ze směru Praha-Bubny-Vltavská, přijede na kolej číslo 4. Vlak dále pokračuje ve směru Kladno a Stanice Praha Dejnice, rychlík číslo 1224 Lány, společnosti České dráhy, rychlí R24 ze směru Praha-Bubny-Vltavská, přijel na kolej číslo 4. Vlak dále pokračuje ve směru Rakovník, pravidelný odjezd 17:12. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9828 společnosti České dráhy Rýzí S5 ze směru Praha-Bubny-Vltavská přijede na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kladno a Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 17:44. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Stanice Praha Dejnice, osobní vlak 9828 společnosti České dráhy Rýzí S5 ze směru Praha-Bubny-Vltavská přijel na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Kladno a Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 17:44. Vlak číslo 1895, společnosti České dráhy, Rýzí R45 ze směru Kladno-Ostrovec, přijede na kolej číslo 4 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Bubny-Vltavská, pravidelný odjezd 17:42. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Na koleji číslo 3 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9828 společnosti České dráhy Rýzí S5 ve směru Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 17:44. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím, pozor.
Vlakní vlak číslo 1895, spojitost České dráhy, rýsí R45 ze směru Kladno ostrove, který dále pokračuje ve směru Praha, Vltavská, nakolik číslo 4 vlevo. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Praha Dejvice, květní vlak číslo 1895, spojitost České dráhy, rýzí R45, ze směru Kladno ostrove, cíl na koli číslo 4 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Bubny, Vltavská, pravidelný odjezd 17:42. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.